Další, prosím. Jak se jmenujete? Jmenuji se Gregor z Brzysky. Co to je kurva za jméno? Fakt na píču, ty vole. Jmenuji se Gregor z Brzęczyszczykiewicz. Gregor z co? Gregor Szczebrzeszyn. Je v tom nějaký problém? O můj. Tak dobře. Tohle to přeskočíme. Kde bydlíte? Bydlím v Szczebrzeszyn. Je to hezká vesnice. Měl byste ji navštívit. Přepadnutí Polska byla velká chyba.